Tak já vás tady vítám. Tahle přednáška bude o učení. Tohle to je ten moderní děda vševěda, který byl v názvu. Já jsem někdy před rokem jsem potřeboval, řekněme, upgradeovat svoje learning skills, který tak nějak jsem nechal od té doby, co jsem opustil školu a dlouho to fungovalo a najednou jsem se potřeboval učit nový jazyky a zjistil jsem, hele, už mi to nestačí v současném stavu. A tak se podívám na to, jaký jsou moderní vědecký výzkumy, co se týče učení a co vůbec lidi používají. Takže tahle ta přednáška bude takový shrnutí, můžete si porovnat z toho, třeba vám něco přijde samozřejmě, třeba něco ne. Takže zkusím na začátku takový příklad. Představme si dva studenty, třeba Petra a Jitku. Oba dva zkusí udělat jednu věc, učit se cizí jazyk. A napadne je, že si ho budou učit posloucháním, sledováním filmů na Netflixu. To určitě spousta lidí dělá. No a řekněme, že Petr k tomu zvolí ten nejjednodušší klasický přístup. Spustí si film, ten jede v originále, tady to je konkrétně španělština, pustí si k tomu český titulky. Poslouchá, ty seriály jsou jako dobrý, jede to týdny a jenom má pocit, že se moc jako nezlepšuje. No a teď častokrát jako přemýšlí, kde je problém. Možná je problém ve mně, jo, nebo to nejde a nejsem na ty jazyky, co jako dělám špatně. No, zkusíme se podívat, co udělá Jitka. Jitka udělá skoro to též. Ale zjistí si, že pro Netflix existuje rozšíření Učte se cizí jazyky. Nerozumí tomu, nainstaluje si to. A ta obrazovka vypadá skoro stejně. Jenomže vypadá takhle. Dole to zobrazí dvoje titulky. V originále a v češtině. Spustí si to. Zjistí, že ty výsledky, tohle to je teda španělština. Zjistí si brzy, že ty její výsledky jsou lepší než u toho Petra, protože najednou ten Petr samozřejmě se snažil poslouchat, ale stejně si celou dobu jenom čet ty český titulky a víceméně ho nic nenutilo sledovat ten původní jazyk. A tak Jitka si s tím ještě pohraje, je tam spousta nastavení, které si můžete všimnout. Například dá svůj level, jaký zná ten jazyk, který to zvýrazní důležitý slova jazyka. Tokio je nějaký nedůležitý slovo, ty původní se má učit. Pro jistotu jí to prožene ještě Google Translátorem, takže tady vidí, kdyby někdy se stane, že ten kreativní překladatel se trochu odchýlí od toho původního. Je tam spousta vychytávek, který by toho Petra nenapadly, jako třeba, že častokrát, když se chcete soustředit, tak to fakt nestíháte číst, obzvláště pokud máte číst ty dva jazyky současně, tak vám to o 20% zpomalí film, když tam zrovna někdo mluví, což je ještě takový měřítko, že to v podstatě nezaznamenáte. Když v tom filmu zrovna nejede hudba. Když tam jede hudba, tak neuzjistíte, ta hudba se změnila. Ale těch 20% pomalejc vám udělá obrovský zázrak. A potom, když si jede ten film, tak ještě si Jitka vybere vždycky pár nejlepších vět, který se jí hodí a ty si hodí do nějakého opakovacího programu a ten si opakuje. Už od začátku bude mít ta Jitka mnohem lepší výsledky než Petr. Tady jenom ukážu, tohle to je domovská stránka, kde byste někdo hledali Language Learning with Netflix. Je to zdarma, Netflix zdarma není, ale nic neuděláte, ten nástroj je zdarma. Přemýšlej, že udělají nějaký placený upgrade s nějakýma nadstandardníma funkcemi, jako třeba když ty titulky v Netflixu se někdy maličko lišejí od toho zvuku, protože někdy se to nehodí, tak chtějí najmout profesionální přepisovače, abyste měli opravdu titulky, které budou 100% přesně s tím Netflixem a za ty už si připlatíte. A jsou to drobné vychytávky, ale které se vám někdy hodí. Nicméně, kde je ten problém? Jo? My bychom se normálně řekli, proč to tomu Petrovi nejde? Je to tak, že jeden z nich je hloupý a druhý chytrý? Ne, oba dva byli nějak podobně chytrý. Čím by byl ten rozdíl? Je to tím, že jeden z nich maká, druhý z nich se fláká? Ne.
Tohle jsou ty běžný případy, když vidíte, že někomu jde učení, tak buď jeden chytrý, druhý blbej, anebo jeden maká, nebo ne. Ten jeden zvolil prostě efektivní metodu. Tohle je jeden z mnoha příkladů, na který můžete narazit. Když zvolíte neefektivní metodu, tak vaše výsledky budou blbý. A jenom malá ukázka, že ta efektivní metoda se někdy liší o něco strašně málo. Tady se vám víceméně zobrazila jedna řádka textu navíc. Možná se vám ten film o 20% zpomalil. Jsou to drobnosti, ale ty výsledky budou velice jiný. Takže tohleto jsem si někde našel slajdy, říká se tomu efektivní učení. Na konci uvedu odkaz, jeden ze zdrojů, který jsem si našel, je od současných vědeckých výzkumů. Tahle ta skupina se jmenuje Learning Scientist, čili věci, které vědecky studují, jak se učíme. A takže když jsem přišel na tyhle ty zdroje, tak jsem začal zkoumat a zjistil jsem, jo, že když takovejhlech detailů já nazbírám kupu, tak se budu učit líp a ty výsledky jsou znát. Co se teda stane, když sbírám ty detaily? Jako úplně první narazíte na knížky, určitě jste to viděli, vybudujte si úžasnou paměť, naučte se jazyky za 3 měsíce a všechny takový trochu prapodivný knížky, jako taky jsem na ně narazil jako první jsem měl tendenci je koupit a byla to většinou blbost a tak nějak jsem dlouho, ale do toho hloubal, až jsem našel tuhle knížku, která to shrnuje. Tohle je člověk, který se jmenuje Joshua Foer a napsal tuhletu knížku, kterou vám doporučuji. V podstatě to byl americký novinář a narazil na komunitu lidí, kteří mají úžasnou paměť a vypadají strašně geniální. A začal se to od nich učit. A během jednoho roku podstoupil víceméně jako drsný trénink, na konci kterého se byl schopen zapamatovat nějaký tisíce místní čísla. A přihlásil se do mistrovství Spojených států v paměti. Umístil se na docela slušných příčkách. V podstatě tahle ta knížka je jeho rok života, kde popisuje setkávání se spousta metodama. Je to napůl beletrie, napůl popisuje ty základní metody a mě přesně vysvětlila, co se mi na těch, řekněme, trochu ezoterických přístupech nelíbí. A totiž to, že jsou úžasný, ale jsou vám k ničemu v tom praktickém životě. Vy když zjistíte, co ty lidi dokážou, tak třeba si zapamatovat Ludolfovo číslo pi na, teď nevím, jaký je ten rekord, myslím, že už to nejsou tisíce míst, už to jsou 10 000. Zní to naprosto neuvěřitelně. Když si dovedete představit, jako, že toho člověka máte vyzkoušet, tak jako si zjistíte, že už si pamatuje tolik cifér, že i když vám je chce odpřednášet, tak to nestihne za 24 hodin. Čili ta zkouška trvá několik dní, nevím přesně kolik. Nevím, jak to probíhá technicky, jestli ta komise se střídá, jde spát, jestli on jde mezi tím spát, ale ty paměťové věci jsou absolutně bizarní. Nicméně v této knize je krásně vidět, že spousta těch lidí by se mělo říct, že jsou teda nějaký super úspěšní a oni většinou nejsou. Ty lidi mají zpravidla problém, jak tyhle ty své super znalosti nějak uplatnit v praxi. A ta první věc, která je napadne, tak já začnu tu svoji metodu učit další lidi. Pořádá semináře, kurzy za peníze, prodává o tom knížky. Ono, to je super, noví lidi se to naučí, taky mají takovou úžasnou paměť a řeší ten samý problém. Tyjo, jak já na tom, jak mi to zlepší život, jak na tom vydělám peníze, no tak budu taky vydávat knížky. A v podstatě přijede jako na to, že je to víceméně taková pyramidová hra, že vás naučí metodu, která je úžasná do cirkusu, ale relativně málo z toho se dá prakticky použít. Tímto nechci zavrhovat, některé metody můžou být dobrý, ale tohle to je asi všechno, co jsem o nich řekl. Jestli se na to chcete udělat svůj názor, doporučuji vám tuhletu knížku. Já jsem od nich ustoupil a řekl jsem OK, takže musím jít k vědě a musím jít teda k někomu, kdo má nějaký praktický výsledky. No a když půjdete k vědě, tak přijdete k tomuhle. A to je asi 120 let stará Ebbinghausova křivka zapomínání, kterou jste viděli na začátku, se něco naučím, takhle rychle to zapomínám. Proč? Protože ten náš mozek je ještě z pravěkýho člověka
A prostě ten nebyl stavěný na ty univerzity a na ty pracovní profese, jaký máme my. Ten pravěcký člověk se prostě jeden den setkal s nějakou situací, druhý den se s ní setkal znova a pak znova, no tak si ji zapamatoval. A cokoliv, co se neopakovalo, tak to ten mozek prostě zahodil. A v takovém nějakém stavu ten náš mozek je. To znamená, vy když s tím bojujete, tak potřebujete opakovat. To ví samozřejmě jako každý. Nicméně dneska už je vědecky hodně dobře podchycený, jak opakovat co nejefektivněji. Ta krásná zpráva je, že řekněme, že jsem v nějaký křivce a tady zapomínám tu informaci. V nějaký fázi si tu informaci zopakuju, znova vybavím. Tím se dostanu nahoru, znova na 100%. Super. Jak to pokračuje dál? Dál to pokračuje docela optimisticky. Já když se dostal nahoru, tak po druhý, ta křivka už klesá málo. Super, tak si to někde zopakuju znovu. Tak křivka klesá znál pomalejc. A úžasně je vidět, že tyhle ty intervaly rostou geometrickou řadou. Čili pokud si já dokážu to opakování naplánovat, respektive já si ho plánovat nebudu, dneska jsou metody softwary, které to nějak vymyslej za mě, tak já můžu najít minimální nějakou časovou možnost, kterou strávím nad tím, kolik se věnuju tomu opakování. A tady se blížíme někde k tomu, co řeší moderní vědecké metody, čili jak věnovat co nejmín času tomu, abych se naučil co nejvíc. V zásadě tohle to je ten základní princip. Dobrý je teda vědět, že častokrát, když se na to pořádně podíváme, tak zjistíte, že se zpravidla učíte výrazně jinak. A to chci říct, co je důležitý, co teda způsobí, že si váš mozek tu informaci zapamatuje. To je přesně to, že vy jste v nějaký fázi, kdy tu informaci jste částečně zapomněli, ale ještě úplně stejně ztratili. V tom mozku je, jenom ty nervové dráhy, tam jsou nějaký oslabení. A najednou si máte tu informaci vybavit prostě. Cokoliv. Já nevím, jaký jsou šlechtický rody Romea a Julie? Nevím, přemýšlím. Montekové Capuleti. Tak super. A teďka těch několik vteřin, který jsem přemýšlel, ten můj mozek jakoby strašně makal, nějaká ta databáze hledal tu informaci, dala mu tu nějakou práci, já jsem si ji vybavil. A nebo nevybavil. Nicméně těch několik vteřin bylo to nejdůležitější. Jako kdybych šel do posilovny a dělal schyby, jo, tak teďka makám. Když nedělám schyby, tak jako nemakám. Tak ve chvíli, kdy jsem těch několik vteřin makal, tak to je to nejdůležitější z celého učení. Tím jsem mozku vydal nějaký signál, on zjistí, OK, já tuhle informaci musím v mozku vylepšit. Dobrý věc, pak nic nemusím dělat, nemá cenu za 5 minut si tu informaci opakovat znovu, protože tím budu trénovat dočasnou paměť a ne dlouhodobou. Já potřebuju, až jako se mi to vymaže z dočasné paměti. A ani si to nemusím opakovat dneska, protože vy pak budete spát a teďka ta biologie způsobí, že během toho spánku teprv ten váš mozek nějak upgradeuje ty nervové spojení, který k té informaci měl a řekněme, že nejdřív druhý den jste připravený pro to efektivně si opakovat znovu, abyste dosáhli nějaké zlepšení. Tohle my neděláme. Když se učíme, opakuju to 10krát za den. Jo? Z pravidla buď super trénuju tu krátkodobou paměť, která mi fakt jako nepomůže. Jo? A nebo dělám něco zbytečně. Tady je to důležitý termín, který jsem použil, a to je to vybavování. To je nejlepší způsob učení. Tedy to, že já tu informaci musím najít. Položím si tu otázku. Jo, ty šlechtický rody, kdy se narodil tenhle, nebo to jsou blbý otázky. Cokoliv, co vy potřebujete pro vaši práci, pro vaši profesi. V tu chvíli je vlastně super, když tu informaci jste napůl zapomněli, protože čím těžší je pro vás jako si to vybavit, o to víc ten mozek ví, že musí na té fázi zamakat. Čili takovej ten člověk, který si říká, tak si budu opakovat každý den a jedu, vlastně dělá strašně neefektivně. Je naprosto super, když dokážete zařídit, že jste to napůl zapomněli a pak jsou ty výsledky nejlepší. Samozřejmě ve chvíli, kdy to přeženete a zapomenete to úplně, tak pak jste v pytli, pak jedete znova.
Funguje to asi tak, taky si představte prostě baterku v mobilu a ta se vám vybíjí. To si představte jako jednu informaci. Baterka se vybíjí a buď se vybije úplně, pak jste v pytli, anebo ji včas stihnete dobít a pak ta baterka podruhý má větší kapacitu než předtím. Vaše znalosti profesně v podstatě je taková velká množina baterek a vy jenom je potřebujete ve správných intervalech nějak obnovovat. Ten pravěký člověk tohle nemusel řešit. Ten prostě tomu přicházely ty situace a to, co potřeboval, tak to se mu opakovalo. A to, co se neopakovalo, tak toho zapomněl. A buď to opravdu nepotřeboval, anebo umřel. Ale ten náš dnešní životní styl tomuhle tomu vůbec neodpovídá. My si potřebujeme ty věci opakovat. Existuje termín, který možná znáte, je to spaced repetition, čili rozložené opakování, rozložené učení. Existuje spousta softwaru, uvedu nějaký příklady, který přesně tohleto řeší. Přesně si pamatuje líp než vy, kdy si máte něco zopakovat. Na začátku každý normální člověk cítí hrozný odpor používat takovej software, protože já do něj naliju nějaký svý informace a on řídí toho, kdy si je mám opakovat. Jako strašně se tomu bráním. Ale ve chvíli, kdy to dokážete nějakou dobu používat, tak zjistíte, že to fakt funguje. Že to fakt pomáhá, jste mnohem míň ve stresu. Tak. Tohle je jeden z mnoha příkladů, to nejjednodušší. Já tady budu hodně používat cizí jazyky, protože to je to nejsnažší. Takhle nějak z pravidla vypadá otázka, odpověď v tom softwaru. On mi ukáže, já nevím, třeba big, large, great a tohle to je asi v latině, tuším. Já na to zkusím odpovědět. No a pak ty aplikaci řeknu, jestli jsem na to odpověděl správně, špatně a jaký to bylo. A on podle toho, v jaký je fázi, řekne, no, tak pokud to pro tebe bylo jako lehký, tak pak to spočítá tady optimisticky. Já ti to příště ukážu znovu za 1,7 desetin roku. Což je hodně super, do té doby si to nemusím opakovat. No a nebo jsi to neuměl, tak já ti to ukážu za 10 minut na mobilu, takže nemusím se učit, já nevím, jenom doma, můžu mít chvíli čas v metru, odevřu si mobil a tam už mi naskakují věci, které si mám dneska zopakovat, abych si je pamatoval i za 100 let. Ten princip je strašně jednoduchý, nicméně ta věda, ty vzorečky pod tím jsou hodně složitý. Ten celý mechanismus založil Polák Piotr Wozniak, který na začátku o tom napsal diplomku a ty první vzorečky v 80. letech zveřejnil. Od té doby na tom dost maká. Já jsem ten jeho software taky používal a vždycky ho upgradeoval na tu dobu, co přišla. Přišly neuronové sítě, tak na to začalo vrhat neuronové sítě. Přišel machine learning, začal na to vrhat machine learning. A jak jak ty jeho znalosti pokračujou, tak letos začátkem roku oznámil, že údajně jako první na světě konečně objevil vzoreček, kterým se řídí naše upevňování paměti. To předtím, co jste viděli, ta Ebbinghausova křivka, tak ta hold mapovala to nepříjemné, to zapomínání. Ale od té doby pořád jako neexistoval ten opačný vzoreček. Já jsem ten vzoreček nějak dál jaksi víc neskoumal, nicméně předpokládám, že teďka se objeví softwary, které ho nějak budou používat a dá se čekat, že v nejbližších měsících nebo letech se tyhle pamatovací softwary jako opravdu dosáhnou možná nějakého svého maxima. Tak. První otázka, která vám možná napadne, je SRS, což je ten Space Repetition System, jenom tupý memorování? A samozřejmě první otázka, jasně je. A já to odpovím, no, it depends, záleží, jak ho používáte. Protože samozřejmě jako hodně lidí, kteří ho používali, jednak byli samozřejmě nějaký studenti, kteří se potřebovali naučit
na zkoušku, ale často profesoři, kteří opravdu po desítky let na univerzitách potřebovali si pamatovat úžasný kvanta z znalostí a mezi tím jako docela dávali feedbacky k tvůrcům těch software, tak ten základní trik je, že se, i když to vypadá jako memorování, vy se tomu memorování vlastně snažíte vyhnout, nebo tomu zbytečnému. Vy přijdete k nějakému materiálu a první věc je, že ten materiál musíte pochopit. To je předpoklad. Úplně elementární zpravidla, když jste zvyklí se učit jako na zkoušku, tak tahle část se někdy vynechává, ale je to blbý. Vy, když to pochopíte, tak pak si vytáhnete z toho nějaký ty vaše důležitý body a ty si pak opakujete. Čím se vám v paměti udrží vlastně celý ten oblak znalostí a ty vztahy. Vy se neopakujete každou informaci, to by nešlo. Ale ve chvíli, kdy si ty informace neopakujete, tak se ukázalo, že neplatí takovýto pravidlo, co milují třeba příznivci matematiky. Mně se na té matematice strašně líbí, že se nemusím nic učit z paměti. Ono ve chvíli, kdy nic neopakujete, tak i když jste to pochopili, tak pak to prostě zapomenete. Ono vám to trvá mnohem díl. Ale ve chvíli, když je to látka, kterou pochopíte, tak těch věcí, které se učíte z paměti, už není tolik. Takže, ale na první pohled, první argument proti SDS je tupý memorování. Jestli ho tak používáte, tak pak ho používáte neefektivně. A ty návody, jako používat na internetu, najdete mnohem složitý zpovědi. Když si budete googlovat RSS metody, tak najdete spoustu návodů. Mně se tady víc z toho nevejde. No, nicméně, já jsem teda dál zkoumal, když už jsem teda měl vědecký základy, jak najít lidi, kteří používají tyhle ty moderní metody co nejlíp. Protože tu první komunitu jsem zavhnul, těch lidí, co si pamatují číslo pí na tisíce míst. A našel jsem překvapivě polygloty. Možná znáte slovo polyglot, to je člověk, který umí mnoho jazyků. Původně byli polygloti lidi jako Schliemann, který se učili, já teďka nevím, jestli 30 nebo 40 jazyků, prostě úplně neuvěřitelný house numera. Polygloti dál existují mezi náma, dneska to zmírnili a říká se, že polyglot je ten, kdo umí aspoň 6 jazyků na úrovni B2, nějak taková je neoficiální definice. Tyhle ty lidi jsou i v Čechách, je jich dost a výhoda je, že většinou mají tyhle ty metody hodně nastudovaný a rádi to sdílejí. Takže já jsem původně ajťák a jsem zvyklý jako navštěvovat komunity, tak jsem jako tady navštívil pro mě neznámou a nepřátelskou komunitu, a zkusím se jí infiltrovat, o nich se něco naučit. A zjistil jsem, že je to jednoduchý. Teďka před 2 týdnama jsem byl třeba v Brně na konferenci Polygloti se nebiflují. Přiznám se, že normálně bych se tam bál jít, jako jo, do prostředí, kde jako jsou lidi, co umějí více jak 10 jazykama mluvit, teďka co já tam budu dělat. Ale já jsem se dozvěděl důležitou informaci a to, že většina účastníků konferencí polyglotů nejsou polygloti, což pro mě byl šok, protože já normálně chodím na ajťácký konference a většina návštěvníků jsou prostě ajťáci. Tak na polyglotických konferencích jsou polygloti zpravidla ty, co přednášejí a jako ty účastníci jsou takový normální lidi. Teda řeknu vám jako normální, když se tam hlásili, tak asi 90% mluvila aspoň 3 jazykama. Jsem říkal, no, tak tam možná už skoro jsem, ale ještě neúplně. Hodně lidí mluvilo více jak 5 a asi 4 lidi v sále mluvilo více jak 10. Ale nebylo to tak katastrofální, jako jo. Je to fajn, protože zjistíte to, co dělali. Tohle to je knížka jedný známý polyglotky Kato Lomb, že já jsem vlastně hledal teda, co je to tajemství těch polyglotů, protože častokrát se říká, že nemusíte být úplně geniální, abyste tohleto zvládli, stačí, když jste nějak rozumně chytrej a pak teda tam je nějaký to strašný tajemství. Tak Kato Lomb byla maďarská, tuším, fyzička a chemička, která ovšem dokončila univerzitu v době, kdy nastoupila revoluce hospodářská k ryze v 30. letech a o tyhle obory nebyl zájem. A tak se začala učit jazyky a živila se jazykama. Zjistila překvapivě, že jí to jde, učí se jeden, druhý, desátý, nakonec jich měla taky asi kolem 20. A sepsala tuhle knížku,
ve kterém zkusila popsat, jak se teda učí. Ta knížka je sice stará, když se budete snažit, tak ji na internetu stáhnete zdarma. Ten trik, který jsem pochopil základní, je, že teda jako vlastně učí se učit, že jo. To je jako zní to jednoduše. Prostě na začátku se učí učit jazyk, zkoumá ty nejlepší metody. Když se ho naučí, tak jde na ten druhej. Jenomže ty původní metody už jako nestačí, protože najednou má nějaký množství času a ona musí stíhat si ten původní jazyk opakovat a ještě se k tomu učit ten jako druhej. Pak jede třetí jazyk. Musí znova zupgradeovat ty svoje metody, protože už si opakuje dva a učí se další a tak dále. Takže člověk, který se učil 20 jazyků, minimálně 20krát musel zrevidovat metody svého učení. Takže takový člověk je ideální, abych se ho já zjistil, jako k čemu dospěl. A takovýhle polygloti jsou, i dneska najdete ty moderní, který umějí třeba těch jazyků jenom 5, jo, ale jenom 5, že? Ale jako to znamená, že teda jako víceméně 5krát museli hodně zrevidovat svoje učení, můžete sledovat jejich blogy, YouTube. Pro mě to byla do téhletý chvíle naprosto neviditelná a nezajímavá komunita. A najednou zjistíte, že OK, nějaký z nich jsou fakt jako trapný a jako nudný, ale když najdete ty správný, tak sdílej opravdu pedly, který pak jako můžete používat nejenom v učení se cizím jazyků, ale prostě i v tom vašem oboru, byť to někdy není tak automaticky. Takže polygloty vám doporučuji. A teďka jsem zkusil sformulovat nějaký 3 zlatý rady Běda Vševěda, který jsem slíbil, co teda byste měli po této přednášce udělat, pokud si chcete upgradeovat vaše znalosti. Já jsem nepsal nějaký úplně konkrétní metody, já nevím, jak se máte učit líp slovíčka, jak se líp pamatovat. Zkusil jsem se zamyslet nad něčím obecným, takže možná vám ty mý rady přijdou trochu jednoduchý nebo trapný, ale já si za nima stojím a jsem přesvědčený po tom roce zkoumání, jsou hodně důležitý a zkusím se je tady obhájit. Takže tohle je teda ten moderní Děda Vševěda. Půjdeme na první radu. První rada zní trapně. Sledujte novinky z oboru učení, ale přiznejte si, kdo z vás si přečet za výzkumy z oboru učení za posledních 10 let? Vedněte ruku. Super, to je super. A zbytek sálu? Doporučuji, je to dobrý. Konkrétně, já na konci budu mít nějaký odkazy na nějaký kvalitní knížky. Ale myslím si, že vám postačí, když jednou za rok si přečtete nějakou knížku o tom, jak se líp učit. A podle ní pak se nějak zkusíte trochu zachovat. Příští rok si můžete přečíst buď tu knížku znova, protože jste stejně ji nezvládli ten první rok chytnout a zapomněli jste. A nebo si přečtete nějakou druhou. A když se z toho stane trend jednou ročně, tak zjistíte, že už tohle to vám pomůže. Sledujte lidi, kteří sdílejí novinky o učení. To je obecně těžký, ale u polyglotů to je jednoduchý. Je spousta polyglotů, který strašně machrujou, jak zrovna vyřešili nějaký problém, jak se zlepšili. Já jsem normálně z oboru IT, já bych vám strašně chtěl doporučit lidi, sledujte ITáky, který sdílejí o to, jak se zlepšují v učení. Nejsou. Jo, sledujte právníky, který to sdílejí. Nejsou. Doporučuji vám polygloti, protože ty jiné skupiny nejsou. Současně vám doporučuji ty jiné skupiny založit, protože je spousta lidí, a to je pišto, ptejte se úspěšných, který prostě jsou úspěšní a možná jsou úspěšní proto, protože se učí nějak líp. Ale většinou málo kdy jsem viděl, aby se někdo na to zeptal. Byl jsem na mnoha IT konferencích a nikde nenapadla jako otázka, jak se líp učit IT. A všichni ITáci vám řeknou, já se učím dobře, je to samozřejmé. A proč je tam ten tak lepší? No, asi je chytřejší, anebo víc dře, že jo? A nebo v tom jsou nějaký ty triky, které nevidíme. Takže tohle to je, co já vám doporučuji jako první bod. A s tím, že má zkušenost je, nehledejte zázraky, ale drobnosti. Já jsem si na začátku fakt myslel, že ten polyglot, že bude mít nějaký tajný geniální metody, nemají. Ale mají spousta drobností, který se vám posčítají a vytvoří ten rozdíl. A ty drobnosti jsou tak drobný, až vám přijdou pitomí, ale jsou důležitý. Třeba teďka nedávno jsem sledoval českou polyglotku Luci Ramelovou, která se učí svůj, já už nevím, jestli 8. nebo 10. jazyk, a konkrétně měla
finštinu. A Neo zjistila, že v ní je problém, že vždycky na začátku toho jazyku si trénujete ty poslechy, že jo, jedna z těch klasických metod je, že máte ty sluchátka a několik hodin denně posloucháte, můžete přitom i chodit třeba po ulici nebo se něčem věnovat, ale ten mozek vám nějak pracuje. No a najednou narazila jako na ten problém, že se všemi jazykama předtím jí to prostě šlo, ale ta finština ne. Nedokázala prostě najít způsob, jak tu finštinu si naposlouchat ve chvíli, kdy se teda učíte ty první týdny a ještě nic neumíte. U těch jiných jazyků jí to šlo. Tak jako u běžného člověka by nastal jako malér. Já, protože je polyglotka a zná spousta těch metod, tak vymyslela úplně triviální řešení, který vás možná jako nenapadne. No prostě si vzala nějaký jednoduchý texty, který může mít ráda a co nejlepší výslovností si v té finštině namluvila sama a poslouchá je. A ku podivu se v té finštině zlepšuje. A tohle to je třeba jeden z milionů triků, který když znáte, nebo si přečtete, že ty polygloti mají, tak vyřešíte zdánlivě neřešitelný problémy. Jo, ono se to zdá miniaturní, tak prostě tak by dřela, poslouchala díl a tak dále, jo, ale ona tím přidejde problém, který by měla potom. Kolikrát jste potkali člověka, který jako, hele, já už 2 roky poslouchám filmy v angličtině a pořád jako se jako nezlepšuju. Jo, nebo prostě problémy, který od malých problémů se vám to roste a za několik let zjistíte, že jste někde neudělali pokrok. A přitom někdy na začátku jste mohli udělat maličkou změnu. Třeba holci namluvím pár textů a budu si je poslouchat a vlastně celý tomu problému předejdete. Takže tyhle ty drobné řešení, drobné problémy neignorujte. Já vám je doporučuji, když se vám nasčítají, tak zjistíte, že se opravdu zlepšujete. Takže to byla první rada. Druhá rada, se kterou se na mě musíte dívat jako na debila. Veďte si studijní deník. Kdyby mě tohle to někdo řekl, veď si studijní deník, já bych ho zabil. To prostě jako nejde. Naučil jsem se to od polyglotu a je to k nezaplacení a já vám teda zkusím vysvětlit jako proč, nebo zkusím si to obhájit. Píšu se tam víceméně jednou týdně, někdo si píše sešit, já mám v podstatě poznámky v Evernote, protože jsem ajťák, chci mít všechno online. A důležité je, že ten deník je jakýsi můj osobní coach nebo trenér. Já pokud se chci zlepšovat, tak prostě potřebuju nějaký pohled zvenčí. Když ten pohled nedostanu, tak z pravidla dělám chyby, opakuju se, jednám neefektivně, až někdy za dlouhou dobu vznikne nějaký požár, který pak už nezvládnu uhasit. Já to můžu řešit bez toho deníku. Já si můžu najmout nějakého profesionálního kouče, který už i na ty jazyky jsou, dávat si s ním týdně nějakou session a on mi bude dělat super rady, ale bude mě to stát spoustu peněz, který já jako nemám. Ten deník je, já si do něj píšu poznámky, prostě co dělám a i konkrétně třeba, jaký z toho mám pocity, i ty negativní, víceméně nic víc. A z těch mála poznámek, jako za chvíli, když se na ně jste schopni dívat s odstupem několika týdnů, tak zjistíte spoustu věcí, které vás tu chvíli nenapadnou. Jo, typicky ty detaily jsou, můžete si ptát, OK, tady jsem znova jako sledoval tenhle ten seriál na Netflixu a tenhle, bylo to super, tenhle taky, to bylo to super, super. Jako připadá si, já se teda učím tu španělštinu, no. A jako a připadám si, dělám to bez chyby a ne, už si řeknu, hele, já pořád poslouchám, vždyť já jsem úplně zapomněl číst, aha, no jo, já bych měl taky učit čtení. Úplně teďka vám připadne, že takovou chybu prostě nemůžete udělat. Uděláte, protože vy nemáte čas si to učení plánovat. Já teďka k vám mluvím trochu jako profesor, jako naplánujte si všechno pořádně. Nemáte čas, pravidla jste ve stresu, máte denně strašně málo času, ještě kolikrát při tom učení, já nevím, sledujete nějaký feedy nebo posloucháte nějaký seriály bokem, takže děláte spoustu chyb. A potřebujete si těch chyb včas všimnout, dřív než nastane nějaký malér, až bude pozdě. Můj příklad jedné chyby je, když jsem... Já jsem se učil v loni v vietnamštinu, ale pak jsem přestal a přešel jsem na španělštinu, co souvisí s tím, že se objevila má nová španělská přítelkyně. A teďka jsem se naučil rady,
protože teda učit se dva jazyky na začátečnický úrovni, na to prostě zapomeňte, to je prostě, všichni polygloti říkají ne. Učíte se jeden jazyk a ty ostatní si opakujete. Tak já jsem si začal tu vietnamštinu opakovat z těch materiálů, co jsem měl, jsem prostě občas si opakoval. Ono to nešlo. Další měsíce, ono to jako nešlo. Já jsem si do toho deníku jenom občas jako napsal jako nějaký svý pocity, hele, je to blbý, protože tohle, je to blbý, protože tohle. A asi já nevím, po 3 měsících jsem se do toho deníku podíval, teďka jsem si spojil několik těch myšlenek a jenom, aha, já vím, proč to nejde. Já se učím stejnou metodou, jakou jsem se učil, když ta vietnamština byl můj hlavní jazyk a já teďka jako nestíhám. Já si musím projít tými jako materiály, vyhodit si těch 50%, který nepotřebuju a nechat si těch 50%, který je důležitý, který si potřebuju udržet, osekat to zbytečně a učit se tohleto. Udělal jsem to od té doby, jsem vysmátej v pohodě. Připadá vám to opět jako blbost, kterou byste neudělali. Udělali, protože nikdy předtím já jsem nedělal to, že jsem musel přerušit učení jednoho jazyka a začít se učit jiný. A uděláte ty chyby, které udělali milionu lidí před váma. A vy potřebujete něco, někoho, nějakého rádce, aby vám včas řekl, tohle děláš blbě, když to budeš dělat takhle, za 2 roky zjistíš, že z té vietnamštiny nevíš nic a ztratil jsi čas. Takže ten deník vám v tomhle pomůže, jakkoliv vám to připadá úplně trapný. Ano. Snažím se psát víceméně málo, opravdu jako jednou týdně je to pár řádků, prostě teďka jíždím seriál Casa de Papel, třeba nic víc, potom třeba další týden. Jo, fakt jsem se zlepšil při poslouchání rozhlasu, jako dobrý, ale zjistil jsem, že u spousty těch slov nevím, jak bych je napsal. Tak tohoto informaci si tam napíšu. V tu chvíli nemám čas trénovat psaní, ale zapomněl bych to. Tak tenhle pocit si tam prostě jako napíšu. Za 2 týdny se podívám. Hele, já jsem si tady psal, že jako neumím psát, jako jo. A už 2 týdny s ní nic nedělá. OK, teďka mám čas, tak si teď naplánuju od dalšího týdne nějak vnuceně aspoň 20 minut týdně budu věnovat psaní. A když máte ten deník, tak si tohle toho všimnete. Ve chvíli, kdy si to nepíšu, zapomenu. Jo, takže zpravidla píšu obecně, co píšu, ne jako detail, jako nepíšu dneska, jsem sledoval to. Víceméně během toho týdně. OK, poslouchal jsem asi 5x rozhlasový zprávy ve španělštině a jedl jsem tenhle seriál na Netflixu. Dobrý. Jo, mám pocit, že mám s tímhle možná problémy. Nic víc. A ve chvíli, pak, když máte ten odstup, vy když jste v té situaci, tak si nemůžete sami poradit. Vy se potřebujete vystoupit z té situace, jako stát se tím koučem a k tomu vám pomůže ten deník, který vám trochu objektně řekne, hele, ty tady máš před sebou problém, jenom ho jako nevidíš. On vám v tom pomůže. Takže možná jsem u někoho obhájil studijní deník, možná se pořád myslíte, že ne, ano. Deník, no, píšu to jednou týdně a prozatím ho mám tak 1/4 roku. Takže jako to zvládám projet, kdybych si to vytisknul, ten deník z mých jazyků, tak je to 1A4, není toho moc, jako, jo. Ještě protože se snažím jako nejenom učit jazyky a jsem v oboru IT, tak jsem si zavedl druhý studijní deník pro IT, kde prozatím vlastně tápu. Vím, že to půjde, ale musím vymyslet, jak to dělat, protože já chci nejenom zlepšovat učení, ale důležitý je to IT, který mě nějak živí. Že jo? Takže zkouším dělat jaksivý studijní deník v IT a zatím se přiznám, že jako nevím, ale jsem přesvědčený, že na to přijdu. A doporučuji všechno na těch jazycích, protože to samé přede mnou dělali stovky lidí a já se jich můžu přesně přeptat. Já neznám žádného ajťáka, kterého bych se ptal, jak si vedeš studijní deník. On mi řekl, ty debile, nevedu, že jo. Samozřejmě, že ne. Takže jako mým cílem je si tohleto všechno zvládat i v IT. Prozatím to nejde, ale už se tam něco rýsuje. Doufám, že půjde třeba příští rok, jako budu mít tady přednášku o tom. A teďka, my jsme začali pozdě a s časem. OK, tak poslední třetí rada je to, co už jsem říkal. Používejte SRS, Space Repetition System. To jsou ty softwary, které jsou opakovací. Existují desítky, stovky softwarů. Najděte si svůj. Tady jsem uvedl nějaký příklady. Supermemo.com, Anki, Memrise. Jsou
různý, třeba ten Anki, tak ten vám na první pohled přijde, že z uživatelský úrovně 10 let naspátek. Ale pak zjistíte, že se dá skriptovat pomocí Pythonu a že v podstatě, pokud jste ITáci a občas se nebojíte pár řádku skriptu, tak vám to může ušetřit spousta práce, kdy budete chtít po čase mít v tom několik tisíců položek a nebo provést nějakou transformaci nad databází jedině Anki. A pokud nejste ajťák, tak do Anki nepůjdete, protože, jak říkám, uživatelský rozhraní minimálně 10 let jako pozadu. Jo? A každá aplikace má něco. Když použijete tu aplikaci, vydržte to aspoň měsíc. Když to použijete jenom první týden, nepoznáte rozdíl. Vydržte každý den aspoň měsíc používat opakovací aplikaci. A plňte ji. Jak ji plňte? No tak, aby mi to zabralo co nejméně času. Co znamená, čtu nějakou knížku v Kindlu třeba. Najdu informaci, kterou si chci zapamatovat. Tak v tu chvíli se potřebuju nepřestávat číst. Tak jenom to, co udělám, je, že si v Kindlu udělám ten highlighting, poznámku. Někam si to našeruju v tom Kindlu. A jednou za několik dní se podívám, jaký poznámky jsem si udělal a přepíšu si je do toho softwaru, protože už si zase jako nepamatuju, jaký poznámky bych si udělal. To též dělám, když čtu na webu. Je spousta nástrojů, já používám pro Chrome rozšíření pro Google Keep, takže kdykoliv mám nějakou stránku, vidím, jo, tahle věta je důležitá, já si ji highlightnu, sdílím si to do Google Keep, jednou za pár dní se podívám, co mi přistalo do Google Keep, přihážu si to do toho systému, protože v tu chvíli soustředím na to, co čtu, co píšu a nemám čas teďka přerušit práci, jdu si to psát do svého pamatovacího systému. Že? Takže mám to zařízení tak, aby mě to co nejméně zdržovalo. Totéž, když jsem na konferenci, píšu si poznámky, všechno půjde do SDS. Sleduju Netflix, tou aplikací na začátku jsem říkal, to jde taky do SDS. Tam je jediný problém, ta aplikace v této chvíli to ukládání nepodporuje, mají to udělat v budoucnu, já jsem si to doprogramoval pro sebe, prozatím jsem to nenazdílil, to v nějakým mým pracovním módu. Nicméně to ukládání tam do budoucna mít budou, nebo to, jestli nebudou, tak já nazdílím to, co mám. V podstatě cokoliv do SDS. Pokud chcete sledovat ostatní lidi, kteří tohle dělají, tak na serveru Reddit existuje komunita, která se jmenuje Anki a tam jsou opravdu šílenci, kteří tímhletím žijou několik let. Tím vás jako nevizí, abyste se stali taky takovým šílencem, ale jsou to lidi, kteří tam mají zmáklí. Takže můžete se podívat, co tam řešejí a rozhodnout se, jestli to je pro vás nebo ne. Já v tuhle chvíli vím, že do jistý míry to pro mě je a hledám tu cestu. OK. Tady je termín ekonomie učení, což je přesně to, o čem jsem tady mluvil, vymyslel ho to taky ten Piotr Vozňák. Tak, tady shrnu ty tři rady víceméně, co děláte. První rada, sledujte novinky z oboru. Řekněme, jednou roční knížka, studijní deník, jednou týdně, taky to nemusí být moc času, 5 až 10 minut, nic víc. A denně SRS, což vám zabere nejvíc času, tak záleží, jak moc, jak rychle se potřebuju učit. Myslím si, že to může být jako pro mě, řekně, od 20 do 90 minut. Ale záleží, jak moc. Já jsem si teďka dal výzvu se za jeden rok naučit španělštinu a přitom nejsem talent na jazyky, takže jako hodně z toho času prostě maká, má výzva jako naučit se španělsky. Takže, ale může to být pro vás, i když budete používat denně 20 minut, což jelikož ty aplikace jsou v mobilu, poloviny z toho můžete strávit proklikáváním v metru, ten čas můžete sehnat. A znova zdůrazňuji, nehledejte zázraky, patrně nenajdete, ale soustavná drobná zlepšení. I když vám na začátku přijdou fakt drobný, časem se to opravdu jako nasčítá. Občas se objeví tam, kde byste nečekali. Já jsem před měsícem, kdy jsem v prostřed toho poslouchání těch filmů ve španělštině, koupil jsem si nový repráky, protože jsem potřeboval mít lepší hudbu. A co jsem zjistil? No najednou se mi ty filmy ve španělštině mnohem líp poslouchají. A mě to nenapadlo, prostě blbost. Jako jo, mám nějaký filmy a sleduju je prostě takhle. Odchytám každý slovo. Koupím nový repráky, sleduje takhle. No, já tomu rozumím. Takovýhle vylepšení v částech, které vás jako nenapadly, pak je objevíte a
zapamatujete si, budete to používat. I když vám to připadá jednoduchý na učením se poslechu, samozřejmě, že repráky budou lepší. Jo, ale nenapadne vás to, protože se díváte v tu chvíli někam jinam. Tak a teďka na závěru nějaký zdroje. Tady to jsou obrázky nějakých knížek. Tady jsou asi tři zdroje, které bych bral jako základy. V češtině kniha Nauč se to od Melvilla, popisuje jak ty vědecké základy. Druhá kniha Jak vyzrát na cizí jazyky od Lucie Grámelové, taky doporučuju. Mám pocit, že polovinu z toho, co jsem se naučil o učení se cizích jazyků, mám od téhletý paní, nejenom z té knížky, já jsem pak byl na nějakým jejím semináři a jako doporučuju. A to poslední infografika na learningscientist.org, něco z toho je i v češtině, mají tam spoustu samolepek, můžete si tam vytisknout záložky do knih, které vám radí při čtení knih, jako jak se správně učit, je to takový blbosti, ale jsou fakt dobrý. A pokud já tyhle ty slidy zveřejním, takže pokud si to nepíšte v pohodě, pokud chcete jít dál, tak doporučuju tyhle ty dvě knížky, ale ty už jsou pro pokročilý. Jednak jsou starý, ale jsou super. Ze 70. let How to read a book. Trapná kniha. Jo, ale asi na nějakých 300 stránkách nějaký jako profesor opravdu zmáknul do detailu, jak inteligent čte knihu, aby z ní měl co nejvíc. Spousta z těch jako dnešních moderních knih z těch publikace cituje a tak. Takže pokud se o to zajímáte víc, doporučuji. A druhá je ta Katolom, která se naučila těch asi 20 jazyků, tak How I Learn Languages. Obě ty knihy jsou starý, obě knihy jdou tak nějak stáhnout z internetu a nepodceňujte je. Ale říkám, už to je trochu pro pokročilý. No a to je všechno. Já vám děkuju a nevím, jestli je nějaký čas na dotazy. Už moc není, ale asi, že po karantině ještě nějakou chvilku budeš. Nějakou chvilku ještě, jo. Dobře.